Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení přátelé, vítám vás u zpráv. Dnes máme 23. července 2021 a jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve vás čeká úvodník u nás v Kocourkově, poté si dáme několik aktuálních informací a posléze přejdeme na články, jeden bude z Nové republiky a druhý z Protiproudu. Co je nového u nás v Kocourkově? Prezident Zeman ustál pokus o omezení pravomocí ze strany Senátu. S návrhem na sesazení přišel Pavel Fischer, neúspěšný kandidát na prezidenta a v současné době šéf Senátního bezpečnostního a zahraničního výboru. Návrh Senátní komise pro ústavu tento návrh nepodpořila a dospěla k závěru, že podklady, které komise obdržela, nejsou dostatečné proto, aby doporučila Senátu se touto možností vůbec zabývat. Předseda ústavně právního výboru se vyjádřil, že antipatie k prezidentovi republiky, to, že se nám nelíbí, co říká a jak koná, není důvodem k tomu, aby byl zbaven pravomocí. Na tom se shodli jak na výboru, tak na komisi, včetně ústavních právníků. Fischer tedy opět utřel, nicméně jeho páníčkové se budou dále snažit všemožnými způsoby, aby prezident Miloš Zeman nedokončil svůj mandát. Takže, pane prezidente, hodně zdravíčka. Zatímco v tomto případě zafungoval právní stát, nedá se říci, že by ho respektovalo ministerstvo zdravotnictví v čele se svým šéfem Adamem Vojtěchem za ANO, který prohlásil, že rozhodnutí Nejvyššího správního soudu ohledně nošení respirátorů v budovách respektovat nebude. Ono těch rozsudků, které vláda ignoruje, je více. Právní stát, neprávní stát, za fašismu se bude poslouchat a basta. Svoboda rozhodně není zadarmo. Svoboda znamená přijít o pohodlný život u krmníku, namáhání mozku, protože demagogie a manipulace číhají všude. Za to, že jsme se narodili a život prožili v míru, položili životy miliony lidí. Nebýt statečných lidí a jejich obětí, skončila by druhá světová válka zcela jinak a my bychom nebyli. Zajímavá je i součinnost premiéra a jeho ministra zdravotnictví. Zatímco premiér je proti povinnému očkování, dále je pro uznání potvrzené imunity po prodělaném covidu jako jeden z důvodů neočkování, ministr zdravotnictví za jeho stranu vystupuje jako tvrďák, který chce naočkovat každého, hlava nehlava. Navzájem si odporují, ale táhnou za jeden pro vás. Nakonec jsou přeci jedna stranická rodina. Babiš jako chytrá horákyně používá tento dvojí metr na nalákání co nejširšího voličského elektorátu, jak covidových svědků, tak i odpůrců a důvěřivců. Takový Eintopf volebních rádců. Teď jde jen o to, kdo na tohle naskočí. Proto mě fascinuje také, jak česká novinářka, jestli se to tak dá vůbec nazvat, Johana Hovorková z deníku Forum 24 vyzývá zablokovat na českém území portál Sputnik a zavřít ruskou ambasádu a mluví o hybridní válce, kterou je třeba vyhrát. Snaha o zničení diplomatických vztahů ze strany štvavých novinářů sloužících jiné velmoci zde zazněla několikrát.
Jen hlupák dráždí hada bosou nohou. Rusko není žádný otloukánek. A proto je třeba se ptát, komu slouží dutá pseudonovinářská prodejná žumpa s militantními návrhy? Kdo jí dal právo takto vyhrocovat situaci a škodit mezinárodním vztahům s Ruskem? Kdo jí za tohle svinstvo platí a komu to prospívá? A co z toho pro nás vyplývá? Absurdní zastoupení na rakouské či německé ambasádě? Další zhoršení stavu se negativně projeví hlavně na naší ekonomice, zatímco okolní státy budou dál s Ruskem spolupracovat? Nepřátelská Česká republika utře nos. Jenom její občané budou v montovnách makat pro německé majitele, čile obchodující s Ruskem. Novináři dělají politiku? Oni totiž naši politici se ráno probudí, promnou si oči, přečtou si noviny a dostanou informaci, jak politiku dělat a jak hlasovat. Tož asi tak. Znovu se podíváme na ministerstvo zdravotnictví, tentokrát z portálu iDnes. Čestné prohlášení ani samotest už nestačí. Ministerstvo změnilo pravidla. Ministerstvo zdravotnictví zrušilo možnost prokazovat se na kulturních či sportovních akcích nebo v restauracích čestným prohlášením o absolvování testu v zaměstnání. Zdůvodňuje to tím, že povinné testování ve firmách skončilo. Lidé nyní musí mít potvrzení o prodělání nemoci, očkování nebo negativní test provedený odborném zařízení. Možnost prokázat se pro vstup do některých vnitřních a venkovních prostor nebo pro účast na hromadných akcích čestným prohlášením nebo potvrzením od zaměstnavatele bylo vázáno k povinnému testování zaměstnanců. Dané mimořádné opatření k testování zaměstnanců bylo zrušeno. Proto byla zrušena také možnost prokazovat se potvrzením od zaměstnavatele či čestným prohlášením, píše rezort na svém webu. Informaci potvrdil také mluvčí ministerstva zdravotnictví Krištof Berka. Prokazovat se potvrzením od zaměstnavatele či čestným prohlášením o provedení samotestu v zaměstnání není možné. Pokud v zaměstnání probíhá testování, musí být prováděno profesionálně poskytovatelem zdravotních služeb, nikoli v testy pro použití laickou osobou, uvedl mluvčí pro iDnes. Lidé proto na kulturní akci nebo při návštěvě restaurace musí doložit potvrzení o očkování, od jehož ukončení uplynuly 2 týdny, nebo o prodělání covidu v posledních 180 dnech. Prokázat se také mohou antigenním nebo PCR testem. Test musí být provedený odborně v testovacím centru, případně pak přímo v místě, kam chtějí lidé vstoupit. A co těch 14 dní? Změna pravidel se dočkala reakcí na sociálních sítích. Konec významu čestného prohlášení okomentoval mezi jinými bývalý předseda TOP 09 Miroslav Kalousek. Čestné prohlášení už nestačí, vláda věří svým občanům stejně tak, jako občané věří své vládě, napsal na Twitteru. A tady článek skončíme. Mimochodem měl tentokrát pravdu pan Kalousek. Škoda, že má takovou minulost. Jinak by mu jeden možná i věřil, ale takto. V další zprávě se podíváme do Tokia. Cyklistka Neumannová promluvila o otřesných podmínkách. Zprávu čerpáme z novinek.cz. Byla součástí leteckého speciálu, který minulý pátek vezl z Prahy do Tokia 14 českých sportovců a 28 členů realizačního týmu. Pro 22-letou silniční cyklistku Terezu Neumannovou se však
první účast na olympiádě stala noční můrou. Neumannová i další české reprezentanty ze speciálu odvezli pořadatelé ve čtvrtek večer z olympijské vesnice do izolačního hotelu na velice malý pokoj, kde museli sportovci 3,5 hodiny čekat na výsledky PCR testu. Neumannová má přitom v neděli ráno nastoupit do závodu s hromadným startem. Další český cyklista z uvozovkách covidového letadla Michal Kukrle pojede závod dokonce už v sobotu ráno. Odvezli nás sem jen na noc 3 dny před závodem. Představa a realita olympiády začíná nabírat fakt grády. Příjemnou noc sama o sobě přeju, uvedla Neumannová ve videu na Instagramu v pátek o 12:30 tamního času. Všichni ostatní jsou negativní. Podtitulek. Potom, co jsme se 8 hodin večer dozvěděli, že jeden z nás je pozitivní, a sice cyklista Michal Schlegel, tak jsme se všichni zbalili a odvezli nás do izolačního hotelu uprostřed Tokia na PCR test. Všichni ostatní máme přitom negativní test, rozhovořila se jediná česká silniční cyklistka na hrách. Vůbec to tady nevypadá, že tu je nějaká olympiáda. Šílený. Máme pokojíček 2x2 metry s výhledem rovnou do zdi. A to radši nekomentuju. Kouřový smrad tady, zlobila se Neumannová. Vůbec nevíme, co s námi bude, jestli vůbec budeme závodit. A nevědí to ani Japonci. To je fakt výborný. 3 dny do startu. Lepší nic neříkat, zakončila Neumannová na videu a ironicky zvedla palec nahoru. Ze 14 českých sportovců ve speciálu se nakazili 4. Cyklista Michal Schlegel, stolní tenista Pavel Sirůček a plážový volejbalista Ondřej Perušič a Markéta Nauš-Sluková. Pozitivní test na koronavirus má i lékař českých tenistek Vlastimil Voráček. U něhož byl pozitivní výsledek zjištěn nejdříve a ruský trenér beach volejbalistek Simon Nauš. Proti Voráčkovi se zvedla vlna kritiky, neboť není očkován a vakcínu proti koronaviru prozatím odmítá. Tolik zpráva. Ano, a proto se stal novodobou čarodějnicí vhodnou na upálení, protože je tady trend, že lidé, kteří nejsou očkováni, jsou vlastně ti špatní, kteří jsou odsouzeni k tomu, aby tito vyvrhelové společnosti byly co nejdříve zlikvidováni. Vážení posluchači, dostali jsme se do fáze, kdy na nás čekají články. Ten první je z Nové republiky. Název je Rozdělme EU, hrozí nám Bílá hora. Ekonom Weigl o unijním klimatickém skoku. Ekonom Jiří Weigl, někdejší kancléř ex-prezidenta Václava Klause, volá po rozdělení Evropské unie. Důvodem je plán Evropské komise na velký klimatizační skok. Jak píše Weigl v komentáři na Novinkách, tento plán jasně ukázal, že ideová propast mezi Západem Evropské unie a jejím postkomunistickým východem dosáhla nepřekonatelného rozměru. Cituji, Západ Evropské unie, ovládající Brusel a všechny evropské struktury zcela podlehl fantasmagorické progresivistické ideologii a není vůbec ochoten o ní diskutovat, ale naopak ji chce na sílu vnutit všem bez ohledu na jejich názory, upozorňuje Weigl. Hrozí nám něco silně připomínajícího Bílou horu a po ní následující oktrojované, obnovené zřízení zemské, to je netolerantní cizí nadvláda, vnucený ideologický monopol, perzekuce nesouhlasících, odnárodňování a znevolňování, varuje. Od našich západoevropských partnerů podle něj musíme tvrdě požadovat, aby tak, jak respektujeme my je, respektovali také oni nás. Aby respektovali, že my
Češi, Maďaři, Poláci a Slováci a další středo- a východoevropané v takové společnosti žít nechceme, že jsme do EU s takovými cíly nevstupovali a ani nám tehdy nebyly nastíněny. Máme vlastní zkušenosti s totalitou a sociálními utopiemi a nechceme je opakovat. Chceme si žít po svém a ne pod cizím diktátem, uvádí ekonom. Hrozícímu konfliktu a zničení evropské spolupráce se máme snažit zabránit racionálně. Cituji, rozdělme dnešní EU s respektem k tomu druhému a uchovejme maximum dobrého, co nás spojuje. Pouze tak se nám podaří překonat dnešní pnutí, které hrozí zničit celou současnou vratkou evropskou konstrukci. My Češi a Slováci k tomu můžeme mít co podstatného říci. Podobným krokem jsme předešli závažným hrozbám po pádu komunismu, připomíná. Setrvávat na Titaniku i po srážce s ledovcem se, jak víme, nikomu nevyplatilo. Evropská komise takový ledovec do cesty EU sama staví. Pokusme se z lodi, kterou nemůžeme zastavit, dostat za každou cenu. Záleží-li nám na budoucnosti našich dětí, vyzývá závěrem s tím, že planeta to přežije. Tolik článek z Nové republiky a my si půjdeme zaplavat do protiproudu. Na protiproudu dne 21.7.2021 vyšel článek s názvem Kyberpolygon 2021 nacvičování druhé fáze nastolení NVO po covidovém zablokování rozvoje hackerské útoky na infrastrukturu. Řízený chaos vystřídá digitální koncentrák předání moci Big Tech korporacím. Cesta do otroctví. Autoři redakce Protiproud přibližuje další z možných scénářů proměny světa, jenž po sanitárním zrujnování obyvatelstva předpokládá řízený chaos a nastolení digitálního koncentráku. Mezinárodní cvičení Kyberpolygon 2021 v oblasti kybernetické bezpečnosti pořádané Světovým ekonomickým fórem, Sberbank a Interpolem má skryté poselství. Existuje totiž přímá paralela s cvičením Event 201, které se uskutečnilo v říjnu 2019 na platformě téhož VEF, kde byl nacvičován scénář úderu proti celému lidstvu s novým kmenem obávaného koronaviru. Připomeňme, že 18. října 2019 VEF nadace Billa a Melindy Gatesových a Univerzita Johnse Hopkinse zinscenovali v USA simulaci pandemie nového zoonotechnického koronaviru ve cvičné verzi pocházející z Brazílie, který se rychle šíří po celé planetě po mutaci a přenosu ze zvířat na člověka. Zvláštností viru bylo, že byl selektivně smrtelný. Napadal především starší chronicky nemocné lidi a osoby s oslabeným imunitním systémem. Virus se svou virulencí se podobal chřipce nebo akutní respirační viróze a očekávalo se, že během 18 měsíců zabije 65 milionů lidí na planetě a bude pokračovat, dokud nebude možné všem podat účinnou vakcínu. Mělo také dojít k všeobecnému lockdownu, sociálnímu distancování, 10% pádu světové ekonomiky a dalším v uvozovkách kouzlům známého scénáře, který se stal pro lidstvo skutečností pouhé 2 měsíce po cvičení. Lze to samozřejmě považovat za pouhou náhodu, potřebu účastníků rozsáhlé akce ukázat státům a soukromým strukturám jejich nepřipravenost na takové výzvy a podobně. Za podobnou náhodu lze považovat i zprávu Rockefellerovy nadace, jednoho z největších nevládních neokonzervativních think tanků autoritativními odborníky z roku 2010 nazvanou Scénáře budoucnosti technologií a mezinárodního rozvoje, která vychází z analýzy vlivu dvou faktorů. Globální politické a ekonomické sladění a schopnost adaptace různých vrstev společnosti. Co by negativní scénář zpráva vykresluje
lockstep, zablokování rozvoje v důsledku virové pandemie, která je téměř úplnou analogií toho, co se děje dnes. Existuje však i další v uvozovkách prognóza nazvaná hack attack. Ekonomicky nestabilní svět náchylný k otřesům, v němž se daří zločincům a vznikají nebezpečné inovace. Podtitulek Cesta do pekel. Analytici scénářů této zprávy poznamenávají, že Rockefellerovi předložená matice verzí budoucnosti ve skutečnosti ukazuje jediný globální scénář sestávající ze 4 epizod. Jedna z nich se odehrává právě teď a pod druhou se skrývají hackerské útoky, představující logické vyústění té první. K tomu, aby se svět dostal do druhé fáze, musí dojít k expozici dvou jevů, což se právě nyní děje. Za prvé, digitalizace zhora, násilné zavedení elektronického koncentračního tábora ze strany vlád, Rockefellerova nadace dokonce použila jako symbol biometrickou sledovací kameru. A za druhé, pokles hospodářského rozvoje států, blahobytu a životní úrovně obyvatel. Na tomto pozadí se začínají objevovat stínové high-tech skupiny kybernetické kriminality, loupící v masovém měřítku v uvozovkách velká data, která jsou nedostatečně kontrolována a chráněna úřady, přitom však aktivně shromažďována, takových příkladů je dnes již mnoho. A zde budou podle Rockefellerovy verze národní elity donuceny se přeformátovat v zájmu globální spolupráce a sjednocení na mezinárodní platformě, jinak budou nahrazeny. Nebudeme se touto zprávou více zabývat, jen shrneme. To vše se samozřejmě uskuteční ve jménu 4. epizody, již globalisté nazývají Clever Together. Chytře a společně, k čemuž nás právě teď nabádají všichni Gatesové, Schwabové, šéfové WHO, OSN a tak dále. Ve výsledku jde o vytvoření světového státu se světovou vládou, jednotným digitálním ekosystémem a antikristem na trůně. Takový je již tradiční křesťanský výklad, podtitulek Digitální koncentrák. A tady se vracíme k tomu, co 200 organizací se 48 zemí zkoušelo 9. a 10. července v Centru kybernetické obrany ve Sberbank za podpory Centra kybernetické bezpečnosti WEF a Interpolu. Globální útok na firemní ekosystém, při němž tým BI Zone, součást ekosystému Sberbank, hrál roli hackerů, a Sdružení mezinárodních specialistů na kybernetické hrozby se ho snažilo zmařit. Oficiální média ani organizátoři online cvičiště nikdy neprozradili, kdo nakonec vyhrál, i když o to pochopitelně nešlo. V souvislosti s diskutovaným tématem vystoupila řada politiků a představitelů předních korporací ze Silicon Valley, Apple, Microsoft, IBM, Visa, Mastercard, Centrální bank a tak dále. Za komentář však stojí úvodní slovo šéfa WEF Klause Schwaba. Cituji. Technologie sehrály klíčovou roli v našem boji proti pandemii koronaviru. Digitalizace nás postavila před nové výzvy zajistit, aby technologie byly bezpečné a spolehlivé a aby v ně občané měli důvěru. Za pouhých několik měsíců od pandemie koronaviru jsme pokročili v digitální transformaci dále, než by se nám to za normálních okolností podařilo za mnoho let. Tato digitální výhra z pandemie však může být křehká. Kybernetické incidenty mohou podkopat důvěru v toto prostředí a zmařit zavádění sociálně významných inovací. Občané začínají trpět výpadky proudu, selháváním lékařské péče a zločinecké gengy působí stále ve větším rozsahu a hloubce. To podtrhuje potřebu strukturovaného přístupu širokého okruhu účastníků v boji proti nim. Musíme jednat společně. Vlády musí zaručit bezpečnost, ale hluboké znalosti
o bezpečnosti najdeme často v soukromém sektoru. A jestliže vlády spojují své síly v boji proti fyzické kriminalitě v rámci Interpolu, je třeba posílit podobnou spolupráci vlád a soukromého sektoru v oblasti kybernetické bezpečnosti. Taková spolupráce veřejného a soukromého sektoru již existuje, jak dokazuje tato akce. WEF nabízí nezávislou platformu pro rozšíření uvedené spolupráce. V souvislosti s pandemií a změnou paradigmatu směrem k digitálnímu životnímu stylu se ještě více zvýraznil význam kybernetické bezpečnosti jako globálního veřejného statku. Na pozadí naší rostoucí závislosti na digitálním prostředí musí být kybernetická bezpečnost klíčovým prvkem pro fungování každé organizace, základem pro bezproblémový biznis v budoucnosti. Vlády a podniky musí najít inovativní způsoby zřizování a poskytování služeb, aby pomohly ekonomikám se zotavit. To zahrnuje vytváření rozšířených digitálních ekosystémů, dále pak propojení služeb s daty. Mají-li být nové služby zaváděny rychlostí nezbytnou pro udržitelné hospodářské oživení, musí občané technologiím důvěřovat a musí mít jistotu, že jsou bezpečné a že jejich osobní majetek a údaje jsou chráněny. Samotné současné fórum a status jeho účastníků je důležitým milníkem v přípravě na ještě propojenější a snad i bezpečnější budoucnost, přednesl předseda WEF Klaus Schwab, podtitulek Diktát Big Tech korporací. Když se nad tím zamyslíme, vyznívá Schwabův projev paradoxně. Na jedné straně sám aktivně lobuje za zavedení posílených digitálních ekosystémů a v vozovkách nových služeb pro udržitelný hospodářský rozvoj, kdy se stát skutečně propojuje se soukromým sektorem a přenáší na něj své řídící funkce. Na druhé straně upozorňuje na závislost kritické infrastruktury na digitálních technologiích a jako jediný lék na tuto nemoc Schwab navrhuje, aby vlády všech zemí plně zpřístupnily svá velká data soukromým společnostem ze Silicon Valley, které byly vytvořeny a jsou financovány americkými vojenskými rezorty a zpravodajskými službami, jež v uvozovkách přesně vědí, jak porazit kybernetickou kriminalitu. Jak můžeme za těchto podmínek hovořit o bezpečnosti osobních údajů občanů a jejich důvěře v globální digitální systémy? Podle zpráv analytiků na internetových stránkách WEF je navíc již nyní zřejmé, že zvýšení bezpečnosti povede především k přísné kontrole, k naprosté průhlednosti a identifikovatelnosti občanů právě v těchto systémech. Co se týče Schwabových tvrzení o velkém rozmachu aktivit hackerských skupin a jejich stále častějších útocích na životně důležitou infrastrukturu států, přesně to se děje. Několik států v USA bylo před nedávnem zasaženo úplnými výpadky komunikace po útocích hackerů. Rovněž Rusko zaznamenalo případy výpadků v rozvodných sítích v důsledku vnějšího zásahu. Problém je v tom, že sotva kdy zjistíme, kdo je vlastně iniciátorem těchto útoků, i když je jasné, že je rozhodně nelze připsat v uvozovkách vousatým drápkům. Podtitulek Řízený chaos. Scénář Rockefellerovy nadace o chaotizaci světa před jeho globální správou je jasný. Odstavení kanalizace, topení, veřejné dopravy a tak dále v důsledku hackerského teroru. Pravděpodobné jsou jak evakuace, tak nouzový režim. Mimochodem, nová doporučení ministerstev pro evakuační režim navrhují hromadné očkování občanů proti covidu přímo v dočasných ubytovacích centrech. Nechceme strašit ani vyvolávat paniku, pouze informujeme naše čtenáře o tom, jaká jsou pravidla transhumanistické globalistické hry. My ta pravidla nevytváříme, ale můžeme je buď přijmout nebo nepřijmout. Ale i v rámci
tohoto se naše možnosti neustále zužují. Pokaždé, když je předchozí dobře fungující systém zablokován, je nám to pouze dáno na vědomí jako nezvratný fakt, aby přivedli lidstvo do světa, jak ho lapidárně popsal dánský poslanec a bývalý člen vedoucí skupiny mládeže VEF. Vítejte v roce 2030, nemám nic a jsem šťastný. Musíme lidi nejprve uvrhnout do podmínek řízeného chaosu a pak si společnost dříve či později řekne o libovolný, alespoň nějaký pořádek. Stačí si povšimnout, jak tato strategie dnes dokonale funguje u stoupenců nuceného očkování a šikany každého, kdo není ochoten se podvolit experimentům na vlastním těle. Ve spolek, aniž by si ověřili fakta, prohlásili očkování za jedinou záchranu před v uvozovkách pandemií po vzoru ideologických manipulátorů globalistů a jsou připraveni učinit cokoliv, aby tento v uvozovkách lék aplikovali na sobě i všichni ostatní. O v uvozovkách nemožnosti návratu ke starému systému nás všechny již podrobně informoval pan Schwab ve své knize COVID-19 Velký reset. A Rockefellerova nadace ve své zprávě z roku 2010 označuje tvrdý globální ekonomický a politický tlak na obyvatele všech zemí, stejně jako psychologickou připravenost, tedy adaptabilitu obyvatelstva na vynucené změny za povinné podmínky pro nastolení nového světového řádu. Soudě podle situace s pandemií a jejího vývoje vidíme, že mechanismy informačního, psychologického a ekonomického nátlaku již byly spuštěny na plné obrátky. Proto nyní po dalším kybernetickém cvičení mocných tohoto světa nabádáme všechny přemýšlející občany, úředníky a strážce zákona, aby se měli na pozoru a nepovažovali příští pravděpodobný v uvozovkách digitální lockdown za náhodnou schodu okolností. Tolik celý článek z protiproudu a zároveň varovně zdvižený prst. Vážení posluchači, a to je z dnešních bleskových zpráv všechno. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, protože je pátek, přejeme vám příjemné prožití víkendu a těšíme se brzy naslyšenou.